To je zima, řekni. Tak ahoj, vítejte u druhého vlogmasu. No já myslím, že ty čísla za chvilku zapomenu, takže už ani nebudu používat. Ale co je to učí? Ale my jsme se akorát vrátili s tém z procházky ráno teď, protože Honze jel na testy. No a z toho začíná být už asi dva dny, taková jsem lehce nervózní, protože už s klukům o víkendu zrušili zápas ligovej a nějak se jim to tam v kabině rozmohlo a už je jich tam jako hrstka, který to ještě neměli. Teda Honza je díky bohu jeden z nich, ale jsem z toho taková nervózní, no jak to dopadne, i když ani jeden z nás nemáme jako příznaky, jako je nám jakoby normálně, jak nám normálně je, takže tam není žádná změna, máme čich, máme chuť, je nám dobře, ale jsem z toho taková lehce nervózní, no, protože naštěstí u těch kluků jim ani jakoby nic moc není, že prostě to, ten průběh toho má jako v pohodě, že samozřejmě ne úplně všichni, ale většina z nich, že jim jako není špatně a většinou je to spíš jako, že ztratí nějaký ten vjem, takže buď je to většinou ten čich, nebo ježmarja, buď je to ten čich, nebo je to ta chuť, ale jsem z taková lehce nervózní, no. Díky bohu, že už jeli ráno na ty, testy, abych to věděla v průběhu dne, víte už ji? No, čo to je? V průběhu dne, tak doufám, že se dozvím nějaký info. A tady kouše tu tkaničku. A tejo, v klidu. No, a jsem z toho taková vykolená, no, už to tu čeriška. Vlastně už asi od neděle od večera, když jsem začala tím tak jako přemýšlet, co, jak bychom to pak udělali, já kvůli práci, tak ono je jako hrozně pěkný, že plno lidí si můžou vzít home office, ale u mě to úplně moc nejde. Hlavně z toho důvodu, že každý den zasíláme zásilky, takže no, nesmím, já se hrozně si to jakoby podle mě pouštím do hlavy, takže jsem z toho teď taková nervózní, ale doufám, že všechno dobře dopadne. Jak říkám, Honzovi nic není, já nemám žádný příznaky, já to stejný, takže to bude doufám v pohodě. A tak, no, a co nás dneska čeká? Já jedu do práce, klasika. A odpoledne, pokud všechno bude negativní, tak musíme zajet na velký nákup, protože už mám doma fakt jako kulový a už včera jsem vařila tak jako z vody pomalu. Měla jsem tam poslední a menší prsu kuřecího masa a snad jednu červenou cibuli a poslední tři tortily, tak jsem ještě dělala rychle quesadillu, ještě s cheddarem. Ale dneska už nevím, co bychom měli, to už je věď k véče. Ten je to tak jako vyhlížeč, věď. No. Takže určitě musíme na nějaký nákup a máme, když tak, myslím, že dneska mi má dorazit balíček jeden, tak ten bych vám ještě tak ukázala. A se vrátím. No, a máme tu vlogmas. Věnec už mám hotový, už nám tu krásně svítil v neděli večer, tak doufám, že jste si první advent všichni užili. Venku bylo tak jako hodně podzimně, hodně velká zima. My jsme byli ještě vlastně v sobotu s kamarádkama se projít na další procházce, protože jedna už má miminko, který jsme teda ještě neviděli, tak jsme se tak jako drželi trošku dál od sebe a šli jsme tak jako pospolu. Co ty vlasy tady? A už byla pěkná kosa, no, co si budeme povídat. Ale to je prděla, on už by zaspal. To jsem asi před, on teda před půl hodinou vstával. A uvidíme, co budeme dělat dneska, no. Ale hlavně, aby to dopadlo všechno v pohodě. Všech vás budu během průběhu dne nějak updateovat, kdyby byly nějaké změny, ale
Doufám, že to dopadne dobře, no. Myslím, že i teď na mě je to vidět, říkám, že jsem trošku nervózní, i přitom, když už on zabil na x testech a nikdy jsem se nebála ničeho, ale teď, jak je to tam u nich ve větší míře, tak člověk je z toho takový nervózní, no. A musím teda škrabat auto, jsem koukala venku, takže... No, ty to nemáš rád, viď? Ty, když jezdíme pryč, já vím. No ahoj! No ahoj, no ty jsi prdelka, viď? No ty jsi prdelka naše. No ty jsi rád, že už jsem doma, viď? No ty jsi rád, že už jsem doma. No, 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 no. Já už je. Co mám ne? Já ti to vezmu. Já ti to vezmu. Kde to máš? Kde to máš? Tak, já už jsem doma. Omluvte, jak vypadám, ale celý den v práci. Ah, mám dobrý zprávy. On to je negativní. Tak se mi hrozně ulevilo, protože fakt jsem z toho neměla tentokrát dobrý pocit. A čekajte, já se musím sednout. Tentokrát jsem fakt z toho neměla dobrý pocit, ale je to dobrý. Jo, to už je. A ježiš, to je prdělák. No půjdeme ven? No půjdeme ven spolu. No ale... On to je teda negativní a měli jsme dneska teda na ten velký nákup. No, ale akorát, když jsem teď odjížděla z práce domů, tak mi volal, že... to je uši! Tak mi volal, že jede na František do nemocnice, protože... Nevím teď, jestli ho nakopl někdo, nebo něco, že má s nártem. Asi snad naražený jenom, ale že to chcou radši zkontrolovat, jestli to nemá zlomený, takže... Nákup se nekoná, doma nemáme nic, takže jsem zvědavá, co dneska budu vařit, ale říkal, že kdyby to bylo všechno v pohodě, tak ať mu napíšu jenom nějaký kratší seznam a že to koupí. Viď? No. A my jdeme tady s tímhle prdeláčem na procházku. Jo. No. Jdeme ven? Jo. Jdeme ven? A dneska mi přišel ten balíček, tak vám když tak pak ukážu, když se vrátíme. Co mi přišlo a mám tam ještě balíček ze Sephory, který mi přišel podle mě před 14 dnama, tak vám to ukážu společně s tím, protože to jsem vám podle mě taky neukazovala, takže tak. Tak mi jdem. Sednout? Dej pať. Placáka. Dej ho. Placáka. Tady je ten můj mini haul, takže jako první tu mám znotý na tady tu vůni do auta. Od Yankee Candles tu Fluffy Towels. Pak tady mám dvě věci od Real Techniques a jako první je to tady jsou ty dva beauty blendery. Já tady ty mám hrozně ráda a už mám ten svůj dost ve špatném stavu, takže jsem si pořídila rovnou takhle duo. A jako poslední věc od Real Techniques, tady mám ten jejich mini konturovací štěteček, tak jsem na něj zvědavá, ale zatím vypadá, že bude docela dobrý. A jako poslední věc z Notina mám tady ten krém na obličeji od Embrolis. Doufám, že to říkám dobře. A má být extra hydratační, protože mi momentálně přijde, že mám hrozně jako suchou pokožku, jak venku je zima a tak jako pofukuje. Tak to vám když tak dám pak nějaký update, jak jsem s tím spokojená. No a zase Sephory tady mám teda 4 věci. Jako první tady mám tady ten štěteček, on je teda na obočí, ale já jsem si říkala, že ho zkusím použít na tu linku. Tak ještě jsem to nevybalila, tak jsem zvědavá, kdy to použiju. Jako další věc, tady mám tu řasenku od Too Faced, Better Than Sex. A jsem s tím jsem, počkejte, já to nedokážu otevřít asi jednou rukou, ale to je jedna. Ale jsem s ním fakt spokojená, přijde mi, že maví ty řasy a přijde mi, že i trošku prodloužený, nebo dělá to ten efekt těch prodloužených řas. Pak tady mám od Fenty Beauty linku na oči, takovouhle černou. Není teda ostrá, ale ji používám na tu vnitřní, na to vnitřní víčko horní, protože vám pak krásně, vám to jakoby otevře to oko, nebo vypadá to taková, jako člověk vypadá takový živější. No a poslední věc tu mám od Benefitu, ten její fixační eyebrow. Je to ten průhlednej. Počkejte, tohle otevřu jednou rukou. No nic. Má to vlastně takovýhle aplikátor. A hrozně pěkně to voní. Přijde mi, že to voní tak jako po žvíkačce. Takový, jak byla dřív taková ta huba buba. Takže...
Teď to nezavřu, jo. Takže tak. A tady ty věci od toho z té Sephory už teda používám jako a jsem s tím fakt jako spokojená. Se všema. A tady to jsou takové menší novinky, nebo tohle není novinka, ale tady ten krém na obličej je pro mě novinka, tak uvidím, jak mi to bude fungovat a tohle už si těším, že si dám zítra ráno do auta. Tak a to by bylo všechno a já jdu něco dělat. No a když tak vám na všechny ty věci dám pak link do popisku, pokud na to teda nezapomenu zítra, nebo dneska, asi, no zítra spíš. Já myslím, že dneska bude velký task jenom se stříhat tady ten vlog, protože mám ještě plno věcí, co potřebuji dneska udělat do práce. A doufám, že ten Honza bude v pohodě, no. Prostě, chlapi, víte uši. Takhle se rozmazlé té uši. My jdeme jíst. Viď? Tak a to bylo pro dnešek všechno a uvidíme se zase zítra.